byli na polibu, když jsme byli dva, který se nedal velký dva. Když jsme tohle tím Ale teď to ty vole. Thank you.
tady vítám našeho jediného střelce dnešního zápasu. Aleiko, jak bys popsal svůj gol? Hava krásně mi dal balon za obranu a já jsem to dával pak jenom na zadní tyč. To bylo strašný. No. Jak bys ohodnotil zápas celkově? Prvních 10 minut si myslím, že jsme hráli velmi slušně. A pak jsme měli sérii, že na nás kopili minimálně 20 rohů. Z toho jsme dostali góla a pak už to bylo těžký. Tak jo, díky. Není záž. Kolaky, takže dneska prohra v Poděbradech, bohužel 6-1. Jak bys tento zápas ohodnotil? No tak asi za určitě bohužel, asi, ale určitě zasloužená prohra. My jsme vůbec měli problém postavit mužstvo, aby jsme sem odjeli a aby jsme to nějakým stylu aspoň odehráli. Takže vzhledem k tomu, jaký jsme měli problémy ještě před začátkem utkání s tím složením kádru, kdy vlastně, když vezmu jenom hráče z B týmu, jich 7 máme mimo, tak nechci říkat, že 7-1 je ještě přívětivý, ale asi jakoby se dneska nedalo nic jiného moc čekat. I když škoda, protože rozehraný jsme to měli dobře, vedli jsme 1-0. Takže rozehraný víc než dobře a pak jsme soupeř nás zatlačil, měl asi 30 rohů. To vyústilo první gól, druhý gól jsme jim nalili, když jsme šli sami na bránu. A teda kdy oni šli pak sami na bránu, jsme jim to namazali a pak už třetí, nevím, zase po rohu dorážka a ta druhá půle už byla taková odevzdaná, zase po individuálních chybách dva góly a penalta, takže. Takže blbý skóre, na druhou stranu, na rovinu jsme asi věděli, nebo čekali, že to bude velice těžký pro nás tím, co jsme sem jeli, takže asi tak. Chápu. Co nás čeká příští týden B tým? Příští týden nás čekají derby s Lízovem doma v neděli od 17 hodin. Tak jo, díky.